Zahájíme přednášku o kvalitě softwaru, kterou nám přednesou kolegové Příbrský a Papí, kteří se tím zabývají a mají hodně nám co v tom říci. Pro mě to téma úplně nové, jak se na to těším. Takže pánové, máte slovo. Děkujeme za úvod. Já teda jsem Martin Papík, jsem z Akademie České republiky pracovníka. Vedle toho vlastně působím díky smlouvě, kterou kdysi uzavřela ke mně a nemoštíku panu profesorovi Vaníčkovi Akademie věd s mezinárodní institucí ISO IEC, tak působím i v této organizaci. A právě působím v té komisi pro ISO IEC 25000, což jsou standardy pro měření a hodnocení jakosti kvality softwaru. A vlastně předám slovo kolegovi. My se teda ještě jenom, jestli to můžu uvíc, budeme tak střídat. My jsme tu přednášku připravovali korespondenčně si po mailu, takže každý máme na starost vždycky pár slajdů, tak 3, 4 a pak se musíme přesvědčnout. Takže jenom doufám, že nám to půjde, jo, na přesvědčování. Ale to myslím, že zvládne. Takže jenom díky, jenom krátce po mně. Mé jméno je Michal Příbrský, jsem v současné době zaměstnán jako projektový manažer ve společnosti ČSOB. A touhletou problematikou hodnocení jakosti softwaru jsem se zabýval na katedře informačního inženýrství na České zemědělské univerzitě v Praze pod vedením stejného pana profesora, kterého zmínil tady Martin. Tak, já se zapnu mikrofon. Ještě omlouvám se za svůj hlas, jsem trošku nachlazen a bacil se ne a nepustit. O čem si dnes budeme povídat? Tak na začátku vám Martin řekl něco ohledně motivace, to znamená, proč vůbec hovoříme o jakosti softwarových produktů, proč ji chceme měřit a proč je to pro globální trh důležité. Potom se podíváme na základní pojmy, jako je jakost a tak dále. Podíváme se na různé pohledy k této problematice. Tento blok potom uzavřeme a přesvědčeme se na mezinárodní normalizaci jakosti softwarových produktů. Povíme se něco o modelu a architektuře jakosti. Hlavně se podíváme na model a projekt Square. A na současně publikované standardy k této problematice. Potom se podíváme tedy po představení modelu jakosti a definic charakteristiky jakosti softwarových produktů. Podíváme se na atributy, jejich vlastnosti a jejich způsoby měření. Potom se budeme zabývat koncepcí takzvaných prvků měření kvality, což je novinka v mezinárodní normalizaci. No a nakonec, jako poslední blok, si povíme něco k měření jakosti informačních systémů, ke způsobu jejich hodnocení a tak dále. Čili teď bych, jak už Martin naznačoval, budeme se střídat. Věříme, že zachováme dynamiku přednášky a taky, že udržíme vaši pozornost. Tak, teď já. Takže motivace. Proč vůbec měřit kvalitu a jako softwaru? My jsme tuto přednášku pojali jako do základní úvod k tomuto tématu. Věříme, že třeba se tady setkáme ještě jednou, nebo uvidíme, jaký to bude mít ohlas. Takže kdy se s tím vůbec začalo? Přišli s tím kdysi dávno, přibližně před 20 lety Japonci. Respektive ta snaha vznikla v Asii, protože Japonci, jak známo, jsou precizní národ a chtějí mít všechno naprosto precizní. Takže ten pomyslný samurajský mech se snaží udělat i z toho softwaru, zatím je to, řekl bych, tak na půl cesty. A začali s tím tedy oni, konkrétně se jednalo o profesora Azumu z Japonska, z Tokia, z Univerzity Tokio, který s tím doopravdy začal a je průkopníkem v tomto oboru. Ta motivace je taková, že ten trh s těmi informačními technologiemi je globální. Všichni si můžeme koupit Microsoft Windows nebo podobné Linux, jeden na stejném kernelu většinou a podobně. Takových analogií existuje celá řada v softwarových produktech, které se používají napříč celým světem. A proto není dobré to dělit na kontinenty, proč by měla být jiná kvalita softwaru v Evropě a jiná v Asii a tak dále. Takže vznikla ta tendence, jak si definovat přesně, co je to kvalitní software, nebo jak tu kvalitu chápeme. Měla by být vnímána všude stejným způsobem a měla by být hodnocena objektivně, ještě jestli můžu. Měření kvality softwaru je hodně specifická činnost. Víte sami, jak je složité odladit program.
každý jsme už asi nějaký program jednou napsali minimálně, dvakrát, takže těch chybiček je vždycky spoustu a i z velmi vyspělé firmy těch updateů mají celou řadu, i když tvrdí, že to je implementace nových funkcí, tak zdaleka ne všechny jsou kvůli tomu, aby implementovali nové funkce. Já bych asi poprosil další slide. Tak, co je to vlastně ta jakost, jak ji chápeme? Tak jakost obecně, když se podíváme do oxfordského slovníku, tak jakost je definována jako dokonalost něčeho. Dokonalost na daném stupni, nějaké úrovni a tak dál. Ta jakost těžko, nebo kvalita, může být absolutní, dokonalá, k tomu se vždycky můžeme snad jenom blížit. A u té jakosti je nutné rozdělit jakost produktu konečného a jakost procesu, který ten produkt vyrábí. Jakost procesu je něco jiného, než čím se zabývá tato celá oblast těch norem 25 000 nebo standardů 25 000. Ten proces je spíše pak ošetřen standardy, víte, ty labely 9 000 ISO něco, kvalita procesů ve firmách a podobně výrobního, ale to, že jako to, že máte kvalitní výrobní proces, vám zaručuje určitou pravděpodobnost, že vyprodukujete kvalitní výrobek, ale pořád to ještě neznamená, že ten výrobek musí být nutně kvalitní, ale asi kvalitní bude, jo, když máte ty 9000. To je kvalita procesu, tomu už se dál tady věnovat nebudeme. My se budeme věnovat kvalitě produktů. Ty produkty podle jako teorie těch standardů můžeme rozdělit do několika hlavních kategorií. Jsou to produkty v podstatě fyzické nějaké výrobky, to znamená, dejme tomu hard disk nebo procesor, na co si můžeme šáhnout, o to se nám v tomto případě nejedná, to je hardware nějaký teda. Pak je to nějaká služba, tam už to začíná být o něco zajímavější, kromě softwaru, a pak je to pochopitelně software, a pak je to ještě čtvrtá kategorie, která nás taky zajímá, a to je zpracování nerostných materiálů, to znamená kvalita třeba ropy, jo, zemního plynu a tak dále. To už nás taky nezajímá, ale zajímá nás kvalita softwaru a služby, protože software a služba do jisté míry dneska splývají. Ono dneska sami víte, když kupujete software, tak často si kupujete spolu se softwarem tu službu, anebo spíš platíte jenom za tu službu, třeba aktualizační, a vůbec neplatíte za ten software. Jo, typicky třeba Red Hat, Enterprise Linux, jo, typicky. Ale tak to je u dalších spousty softwarů. Takže tam ty standardy s tím nějakým způsobem pak dál pracují. O tom si ještě asi budeme, asi se to nějak dotkneme. Jakost produktu, teda tak, jak je to definováno v dnešních ISO normách, je vlastně to je ten předposlední bod. Jakost produktu je souhrn podstatných vlastností produktu, které určují míru uspokojení daných stanovených potřeb uživatele produktu v případě užití produktu stanoveným způsobem. Jo? Jsou to nějaké inherentní jakoby, znaky, které jsou součástí toho produktu. Takhle je to dneska definováno volným překladem v těch normách. My teda budeme hodnotit pouze ten výsledný produkt dál. Různé pohledy na jakost. Tak na tu jakost softwaru existuje teďkon všeobecné dogma, nebo taková je dneska vize, že by se mělo hodnotit třemi způsoby. Je to jakost vnitřní, jakost vnější a jakost užití. Každá ta jakost, o tom bude dál mluvit kolega Příbrský, by měl hodnotit asi někdo jiný. Ta vnitřní jakost je určitý prediktor té kvality, je vlastně vtělena tomu výrobku. Ta vnější potom jakost lze pozorovat jako formu blackboxu, to znamená, nevíme o tom, jak ten produkt vypadá vevnitř, a ta kvalita užití, ta jde hodnotit asi nejlíp uživatelem. Jo, nebo v samotném procesu používání toho softwaru. Pochopitelně, že vždy se jedná o optimalizaci nějakého procesu, jakost, lomeno cena a tak dále. Čím vyšší jakost, tím vyšší cena, no to je takový ideální představa, ale já bych často řekl, že třeba rejstřík vozidel není jako úplně důkazem tohoto tvrzení, že čím vyšší jakost, tím vyšší je cena. Ta cena za ten rejstřík byla docela dost vysoká a ta jakost toho byla poměrně tristní a ještě furt bych řekl, že je. Takže to je jako teorie, tohleto. Tak
to berme. Já bych takhle měla být. Já teda předám... Myslím, že vnější jakost implikuje jako užití je tam... Ta vnitřní jakost... Vnější implikuje to jako užití. Vnější, ano, tam existuje, mezi tím se uvažuje stále, že existuje mezi tím jako závislost, která je nepřímá, ale mělo by to tak být, ano. Na dalším slajdu vidíte různé pohledy na jakost, respektive pokračování různých pohledů na jakost, a to z pohledu tří takových základních entit, tří základních hráčů na trhu, kteří se jakostí zabývají nebo je nějakým způsobem zajímá. Je to akvizitér, to znamená zákazník, developer, vývojář toho daného informačního systému nebo softwarového produktu, a potom je evaluátor jako nezávislý hodnotitel. Ten akvizitér, zákazník, může, ale nemusí být konečným uživatelem toho daného produktu nebo systému. On zpravidla nemývá k dispozici všechny potřebné informace a může hodnotit jakost produktu až vlastně po ukončení jeho vývoje. Samozřejmě developer by měl dát k dispozici tolik informací a tolik potřebné dokumentace, aby bylo možné jakost vůbec hodnotit. Samozřejmě zájmy těchto stran jsou protichůdné, vychází to prostě z ekonomického pohledu nebo z ekonomických důvodů, kdy vlastně vývojář chce vyvinout za relativně nižší náklady jakostní výrobek a samozřejmě zase akvizitér chce levně koupit. Developer, vývojář měl by mít samozřejmě při vyvíjení toho daného produktu přesně a dobře sformulované požadavky na jakost, podle kterých ten daný produkt bude vyvíjet. Ty požadavky by v ideálním případě měly být takové, které potom lze prověřovat ve všech nebo v různých etapách vývoje, jak se ukážeme na dalším slajdu. Ten nezávislý hodnotitel, to je entita, která v podstatě by měla být nějakým způsobem akreditována právě proto, aby mohla pro různé požadavky těch akvizitérů tu jakost hodnotit. Ta nezávislost je tam důležitá. Samozřejmě veliké společnosti, veliké korporace mají často nějaká oddělení, která se zabývají právě hodnocením jakosti, ale ta nezávislost, já se osobně domnívám, že je to veliká deviza, prostě nechat si nějaký produkt změřit nebo zhodnotit. Zase je to tady založeno tak trochu na důvěře, protože pochopitelně vnitřní informace, data, dokumentace je nebo často bývá složité od developera získat a proto provést to hodnocení nějakým způsobem objektivně. Takže jak jsem říkal, jsou tady tři velké entity, ale ty zájmy bývají často protichůdné a řídit vztahy nebo řídit to hodnocení jakosti bývá složité. Když bych se podíval na právě tu zmíněnou etapu životního cyklu, tak tento obrázek, který tam svítí, tak je převzatý z normy 25010. Už je vydaná, Martina? Je vydaná. Jo. Z normy, která už je vydaná, v podstatě ta norma se zabývá, to si potom ukážeme dál, právě modelem jakosti. Vlastně jde o to, že zákazník se, jak už jsem říkal, může dozvědět nebo nějakým způsobem zhodnotit tu jakost právě u toho výrobku, který už je nějakým způsobem vyvinutý, implementovaný. No a to potom už často bývá na změnu pozdě a jakákoliv změna bývá velice, velice drahá. Proto se na to myslelo při tvorbě právě mezinárodní normalizace, mezinárodních norem, zakomponovat tam to, že v podstatě jakost je potřeba hodnotit, když můžeme něco hodnotit, anebo testujme, když už je co testovat. Vlastně ten obrázek říká, že máme vlastně požadavky nebo souhrn požadavků zainteresovaných stran na kvalitu softwaru. Ty požadavky jsou nějakým způsobem implementovány, ta jakost je změřená, zase se potom vracíme zpátky. Obnovím ty požadavky a vlastně nějakým způsobem mezi těmi entitami vznikají závislosti, které ve smyslu verifikace a validace právě těch požadavků.
Teď bych se chtěl věnovat... Jestli můžu ještě něco? Jo. Možná jste si jenom tady to spojím, ty dva poslední slidy, ten developer určuje především tu vnitřní kvalitu. Ten akvizitér může vyhodnocovat nebo si zažádat o vyhodnocení především té vnější kvality, ale to může i ten developer většinou, to tak chce. A potom tu kvalitu užití, teda ten uživatel, to pak vyhodnocuje uživatel, že jo? Ale je to důležitý feedback pro toho developera. Jo? Takže jenom, aby jsme sám to vlastně spojilo, že jak ty pohledy vnější, vnitřní užití, tak vlastně souvisí s těma rolema na tom trhu. Docela přesně, co dá říct, co dá namapovat. No to jo, děkuji za doplnění. Teď bychom se začali věnovat, nebo chtěl bych otevřít blok Mezinárodní normalizace jakosti systému a softwaru. Ano, ty názvy můžou být někdy matoucí a je to z toho důvodu, že mezinárodní normalizace se týká, nebo respektive terminologie v mezinárodní normalizaci se týká softwaru nebo softwarových produktů, ale o tom ještě budeme mluvit. Norma, standard, co to je? Je to nějakým způsobem společně dohodnutý předpis pro technický nebo technicko-ekonomický stav entity. Ten společný dohodnutý předpis je platný a všeobecně uznávaný samozřejmě, nebo měl by být. Průběh nějakého jeho zemních podmínek, abych dokončil ten bod, který je tady napsaný. Obecně stavba kapitol v mezinárodní normalizaci, která se týká právě oblasti informačních technologií, ukazuje tahle ta jednoduchá tabulka, kterou tam vidíte. Předmluva a úvod, to jsou nenormativní odstavce, nebo lépe řečeno nenormativní kapitoly. Důležitý až předmět normy, který právě přesně vymezuje, čeho se ta norma týká a komu je ta norma určená. Další důležitou částí a kapitolou je ta čtyřka, ta schoda, která vymezuje naprosto přesně respektive výrok nebo výroky, kdy je ta zkoumaná entita ve shodě v souladu s tou danou konkrétní normou. Normativní odkazy uvádějí návaznost na další normy, pokud je potřeba, nebo na v podstatě normy, které nějakým způsobem tuto normu doplňují nebo rozšiřují. Definice. To je další závažná část, závazná část, která právě vymezuje taxativně termíny, pojmy a vysvětluje ty, které jsou v dané normě užity. Další kapitoly, jejich počet závisí na samozřejmě dané normě, může být jedna, může jich být víc. To samé přílohy jsou označovány velkými písmeny A, B, C a ty přílohy jsou buď závazné, normativní, anebo jsou v podstatě nezávazné, informativní, dobrovolné. Teď něco k organizaci nebo respektive k entitám, které tu mezinárodní normalizaci tvoří. Tak na celosvětovém trhu fungují dvě zásadní, je to ISO a IEC. Já myslím, že to ISO je asi známější, i když vlastně tady na půdě FITu bude zřejmě známý i IEC. Tyto normy, nebo respektive, pardon, tyto organizace, aby tu svoji práci nějakým způsobem nedublovaly, tak vytvořili výbory a podvýbory, které se právě jakostí softwaru zabývají. Ten první, který je tam uveden, se týká obecně informačních technologií, no a aspektů systémového a softwarového inženýrství se týká ten podvýbor, který je tam uvedený na druhém místě. No a konkrétně hodnocením jakosti softwaru, strukturu měření a tak dále se zabývají pracovní skupiny, které jsou tam uvedeny jako v posledním bodu tohoto slajdu. Teď bychom se podívali, dám slovo zase Martinovi, jak taková normalizace probíhá v našich podmínkách Evropské unie a hlavně České republiky. Tak já ještě k té standardizaci mezinárodní řeknu to, že proces je to poměrně dost byrokratický obecně a někdy i ubíjející, ale stojí za to ho podstoupit, protože díky mezinárodní standardizaci, díky mezinárodní elektrotechnická komise IEC, díky ní máme dneska téměř všude v Evropě jednotný tvar elektrických zásuvek třeba. Takže to je jenom takový detail, který si lidi neuvědomují, že si můžou koupit žehličku ve Španělsku, přivízt si třeba do České republiky. Já doufám, že Španělsko je zrovna za země, která má ty zásuvky. Myslím, že Velká Británie je rozhodně výjimkou v Italii. Švýcarsko. Jo.
No, tam zrovna sídlí to ISO, že nevím, takže to je docela hezký příklad. Tak, takže to je vlastně poslání té mezinárodní standardizace. V těch orgánech ISO jsou zastoupeny za členové z celého světa. V tom IS jako myslí se tím oficiálně, to znamená státy. A to je to ISO, takhle je ten koncept toho ISA. A v tom IEC je to trochu jinak, tam už můžou být i velké třeba firmy, nadnárodní elektrotechnické nebo třeba nějaké velké národní giganty průmyslové, ale můžou tam být i zástupci třeba zemí oficiálních úřadů, třeba nějaké zkušební úřady elektrotechnické a podobně. Takže jako ta fungování těch dvou organizací je trochu jiné, ale nicméně oni spojili své síly, což je pochvalitelné, protože proč by každá vyvíjela zvlášť ty standardy, ono se to totiž v některých oblastech stává, naštěstí v tomto případě ne. A založili Joint Technical Commission, takže společný technický výbor, a ten má pod sebou několik working groups, to jsou ty VG6 třeba, a vlastně tam působím já v té VG6. My v České republice máme úřad, který se jmenuje zkráceně UNMZ, je to Úřad pro normalizaci, metronomii a zeměměřičství. Ten úřad je dobře skryt na Florenci, v budovách tam. Poštovní schránku mají na ministerstvu průmyslu a obchodu pro jistotu. A sedí tam celá řada lidí, která se stará o jednotlivé oblasti normalizace v České republice. V tom mezinárodním slangu se říká standard, těm anglickým konceptům, a v tom národním našem se teda používá norma, ale oni někdy používají taky norms, ale jako ISO a IEC používá zásadně slovo standard pro jakoby to, co my říkáme norma. Jo. Ten český normalizační úřad v podstatě zkráceně má nějaký technický normalizační komise, ta 20 je informační komise pro informační technologie, tam se řeší celá řada věcí. Většinou ty překlady na ty mezinárodní standardy vycházejí z popudu různých ministerstev nebo státních orgánů státní správy. Třeba ministerstvo vnitra bylo žadatelem o přeložení 27 tisíc, to jsou ISO standardy na bezpečnost. Jo, takže to tenkrát se překládalo třeba kvůli ministerstvu vnitra. Zatím na 25 tisíc nevyšel zatím popud z českých orgánů, aby byly přeloženy aspoň část nějaká, třeba hlavně o některých budeme mluvit 25 tisíc, to je ten model specifikovaný toho 25 tisíc, ale historicky jakoby nechávali se překládat normy, myslím, že to chtělo ministerstvo zdravotnictví 91-26, to je vlastně předchůdce toho 25 tisícovky, to je norma, nebo norma naše národní, která specifikuje jakost softwarového produktu. Je to takzvaný model jakosti softwarového produktu a občas se ještě dá někde vidět, zejména ve veřejných zakázkách. Takže ty normy potom a standardy slouží v uvozovkách na tom trhu zejména k tomu, a tak jsou i prakticky používané, že se tím ořezávají velké tendry na určitou podmnožinu softwaru, která vyhoví produktu, která vyhoví těm standardům a normám. Takže v praxi se s tím jistě setkáte. To je prej diskriminační. Není. Pokud je to, není. Pokud je to mezinárodní normální, to rozhodně diskriminační být nemůže. Třeba je celá řada standardů pro zdravotnictví, pro uchovávání dat o pacientech a podobně, a to rozhodně nemůže být diskriminační. To je schváleno třeba Českým úřadem pro ochranu osobních údajů a podobně. Takže pokud je to třeba v nějaké vyhlášce nějakého ministerstva, tak to je ta cesta, kterou ten aparát státní to oficiální. A tu 27 tisícovku třeba díky tomu, že ministerstvo vnitra to naimplementovalo na nějaké systémy, které uchovávají data o občanech a výměnu dat a podobně, tak to normálně můžete požadovat, jo, pro takovéhle systémy. Takže i třeba ta 12.119, to je zajímavý standard, to je na konfekční softwarové balíky v podstatě, to je typicky třeba Office Microsoft. To je konfekční softwarový balík, který se skládá z hodně drobných programů. Tak to je standard mezinárodní, který byl přeložen do češtiny a používá se v tendrech, když se dodává státní správě software aplikační. Jo, takže to
není asi úplně tak. A jako určitě právníci se vždycky budou snažit to zpochybňovat a tak dále. Možná i existují cesty, jak to fakt oficiálně zpochybnit, ale zase to už je na soudech, to už není na nás. Zase jsme to rozhodovali. Rozhodně ty standardy, ty jejich poslání pak na tom trhu je hodně takhle orientované, že se používají doopravdy v těch veřejných soutěžích, v těch zakázkách velkých a podobně. Takže pro ten trh jakoby není to tak jako od reality odtažený, jo. Pak najednou ty lidi v těch velkých IT firmách a developři a podobně to musí respektovat. Pochopitelně to, abyste byli certifikováni nebo ten váš produkt byl certifikován na ten daný standard, tak není zadarmo. To zase musíte mít laboratoř, kterou musíte zaplatit. V Evropě je to nejčastěji STEF německý, který umí dneska jakoby ocertifikovat v podstatě cokoliv pro ISO. Ten TIF je dneska jako jeden z nejlepších certifikačních orgánů nebo laboratoří testovacích v Evropě. Pak mají ještě nějakou Britové, v Koreji jižní, pak je další a Američani mají pochopitelně něco u NSA založený nějakou laboratoř testovací. Ale je takhle celá řada takových TIFů. Nevím přesně na jakých kontinentech, ale v Evropě je to TIF rozhodně. To je města nebo v TIF, TUV, Techniše, něco. TUV, je u nás to vlastně taky, no. No. TIF. Jo, přehlasované. Já myslím, TIF jako hodnotu. Ne, TIF. To je ten, oni působí u nás, myslím, mají na auta normálně dělají tady, začali biznesy tam dělat. Ale jinak jako v Německu je to gigant, jo, který certifikuje všechno v podstatě. Já tohle teď mám před perspektivní, no takže ten Square, to je zkráceně, jinak když začínal 25 tisícovka, tak se tomu říkalo Square, kvůli vlastně čtverečkovat takovému obdelníkovému nebo čtverečkovatému modelu topologickému těch standardů, to si ještě asi budeme ukazovat. A vlastně později se začalo říkat ISO IEC 25 tisíc, ale slangově se zjednou říká furt Square. Mě by jenom zajímalo, když si býval takový přístup, že bylo pohodlnější software zabalit do černé krabičky a zašroubovat to bezpečnostní našou rukama a říct, že to je black box a že tato certifikace byla snadnější. Je to pořád ještě pravda? To je jako pravda, ten software, ty laborky vyhodnocují vždycky ve spojení s daným hardwarem. Jenom. To znamená, oni vám to odcertifikují, ale jenom s tím hardwarem daným. To znamená, že použijete server od IBM X3550, a jenom s tím se to, je to certifikovaný. Kdybyste použili něco jiného, nějaký jiný hardware, tak to není certifikovaný ten produkt v tu chvíli. Ale jestli to je takový jednodušší proces a snadnější, jestli to je takový... To vám neřeknu, jaký jsou ty ceny. To je podle mě jako obličej od obličeje, abych tak řekl. Protože záleží, jak je ten software velký, jako kolik to má třeba... řádek kódu, kolik to má tříd, když se budeme bavit o objektovém programování. Oni dělají cenu jakoby podle toho, jaký je ten objem. Jo, oni udělají nejdřív úvodní nějakou analýzu s tím zákazníkem, ta testovací laboratoř a potom teprve jako vám vyseknou cenu, za kterou vám to ocertifikují. On to nějak souvislo s tím, že to jsou prostě vstupy, výstupy a... Jo. Jakože black box nebo... Black box. No jasně, tak jako dá se to ocertifikovat jenom jako na tu vnější v podstatě kvalitu. Jo, vy si můžete říct, že budete certifikovat jenom tu vnější kvalitu těma metrikama nebo těma mírama danýma, o tom se ještě můžeme bavit. A to je určitý set, množina těch metrik, který se na to použijou, oni to vycertifikují. Většinou je dobrý, aby se toho certifikačního procesu účastnil nejen ten žadatel o to, což může být ten kupující akvizitér, ale i ten developer s ním. Protože jakoby je potřeba ta součinnost, když ta laborka řekne, tohle to nevyhovuje. Nebo zdá se nám, že jako tato funkce tam vůbec není a my ji potřebujeme změřit, tak je potřeba, aby ten developer nějak jako v tu chvíli reagoval na to. Takže ono ten jako certifikační proces může trošku v uvozovkách jako zlepšit ten výrobek ještě, jo, pak jako teoreticky. Ale platí se za to dost velký peníze, co jsem slyšel. Tak, další slide, jestli můžu. No tohle to je jenom v rychlosti. Takhle vlastně postupuje to hlasování, když se hlasuje o draftech, jako o přípravných verzí těch textů přes nějaký draft a tak dál, po konečnou normu. Ona, jako ne, že by tady ta mezinárodní, jak je úplně na konci ta mezinárodní norma pro nějaké informační záležitosti, tak ne, že by z ní musela nutně vzniknout EU norma, jo? S tím může rovnou vzniknout třeba národní norma. Jo, protože to ISO jí prostě vydá anglicky,
Bohužel všechno je teda spoplatněný, za každý standard ISO se platí, to je negativní velmi jako věc, která prostě tak je. Ta cena těch standardů není malá, těch anglických je snad nižší ještě než ta česká, což je paradoxní. UNMZ chce za každou českou normu taky zaplatit, to asi známe někteří, takže tam se platí třeba kvůli překladu, protože oni to nechávají překládat, na to musí být schválený překladatelé. A to stojí od 80 třeba do 200 korun překlad jedné stránky a oni si to nechají celé zaplatit xkrát, podle toho, kolikrát si to kdo koupí. Takže ta prodejna je na Florenci, jo, těch norem, a nebo se dá koupit elektronicky, oni mají e-shop. Ale platí se za to docela dost. Je to hodně kritizovaná část, protože v některých evropských zemích, zřejmě vyspělejší, jako je třeba Skandinávie, Finsko a podobně, se za to vůbec neplatí za ty národní standardy nebo normy. Tam to prostě přeloží ten stát a tím umožní těm firmám lepší konkurenceschopnost v podstatě. Jo, že to přeloží. Ale u nás a v jiných zemích se za to třeba musí fakt tvrdě platit. Takže 27 tisíc třeba například na bezpečnost stojí přibližně komplet asi 80 tisíc korun, když chcete koupit všechny ty části. Takže pro malou firmu je to v podstatě nepřístupný trh tu chvíli. Jo, jako má to dopady pochopitelně i tržní, takže proto o tom takhle trochu mluvím, aby si člověk uvědomil ty konsekvence, které z toho plynou, z té standardizace, potažmo národní normalizace. Další věc je ještě poslední v tom, že ta národní norma, pokud je nějakou vyhláškou zveřejněná, tak je soudně vymahatelná v tomhle státě. To, v tu chvíli to ukotvujete v právním systému této země. Ta ISO norma, jakoby tam je problematičnost trochu s tou právní vymahatelností vůči českému právnímu řádu. Jo? Protože český právní řád vám nikde o žádných ISO IEC normách nic neříká. Ale o českých národních normách nebo standardech vám nic neříká ISO IEC standardech. Ale o českých normách, ve chvíli, kdy jsou v těch vyhláškách, tak to je součást českého legislativního systému v podstatě, jo? Českého právního řádu. To má velmi důležitý konsekvence, třeba nehovořím o stavebním průmyslu a podobně, jako normy na statiku a podobně. Tam jako toho je spousty a pochopitelně i v elektrotechnice je toho spousty těch norem. To projektanti velmi dobře znají, jo. Ale tady do tohohle to ještě takhle neproniklo až. Ale třeba už ty 27 tisícovky jsou od ministerstva zdravotnictví na ty data pacientů, ty 14 tisícovky různý existují a tak dále. Nadále. Tak, předávám slovo. Už jsme nakousli na tom předchozím slajdu model, nebo respektive projekt Square. Na tom obrázku, který tady vidíte, tak je převzatý zase z toho jednoho mezinárodního standardu, konkrétně z té divize Quality Management. O co jde? Někdy v roce 2000 byly zahájeny práce, nebo respektive byl zahájen tento mezinárodní projekt, který vlastně má nahradit všechny ty možné normy, které tady Martin citoval, jednou ucelenou soustavou norem, která by právě nějakým způsobem postihla komplexně kvalitu softwaru nějakou konzistentní soustavou, tak, aby prostě ta kvalita byla možná objektivně hodnotit a byla použitelná pro nejširší typy softwaru. Jak vidíte, tak vlastně ten model je rozdělen do několika základních divizí. O co nám vlastně jde? Jde nám o to, abychom stanovili správně požadavky na software, uměli ho změřit a uměli ho samozřejmě vyhodnotit. Když jsem říkal, že ten projekt vlastně funguje nebo je otevřený od roku 2000, dneska máme 2013, tak je to poměrně už dlouho. A ten stav není asi úplně utěšený, protože když něco trvá takhle dlouho, tak to nemůže být úplně v pořádku. Samozřejmě tenhle ten velký projekt, jak jsem říkal, je mezinárodní. My tam máme už našeho zástupce, je zde přítomen. Tento projekt vykazuje určité nedostatky. Já jsem se pokusil při analýze právě těch dostupných norem a dostupných pravidel dát nějak dohromady. Tady máte vypíchnuty některé body, že v podstatě často se nedodržuje jednotná terminologie. Některé informace, když si otevřete normy, třeba tu 25.010, já nevím, 25.021, která je také vydaná, tak jsou tam redundantní informace,
něco se opakuje právě v jednotlivých dokumentech té řady. Je to psáno, kdo by měl možnost se do té normy podívat, relativně složitým jazykem. Jsou tam poměrně složitější formulace, že čtenář musí často pátrat, co tím vlastně chtěl básník říct. Těch dokumentů je relativně hodně, no a ta časová náročnost těch připravovaných řešení je evidentní z toho, jak ten projekt trvá dlouho. Jako asi největší bolest tohle projektu je v podstatě přesně stanovit, formulovat vůbec požadavky na jakost a výběr vhodných atributů a jejich měr pro to měření. Tomu se ještě budeme věnovat při modelu jakosti. Na dalším slajdu, který za chvilku pustím, abychom si ukázali právě trošku větší detail toho modelu, nebo respektive Martin by nám řekl, na čem se v současné době pracuje a co už toho je vydáno, protože samozřejmě tento obrázek je zjednodušený, rozdělený do těch základních divizí, pod které se vlastně skrývají ty normy. Už jsme, myslím, říkali, že vlastně bylo přiřazeno těm normám přečíslí 250 a potom vlastně ty dvě poslední čísla právě jak si vymezují tu danou divizi, ty dané normy. Tak. Nebojte se, já tam ukázky pak z těch měr na konci mám, já celou dobu tady nebudeme ukazovat tyhle šílenosti, jo. Tak já se za ten slide trochu možná i omluvím, ale je to takový moc informací možná najednou, jo. Ten střední část dolejc je 2502N, dvojtečka Quality Measurement Division. To je vlastně divize, která je jádrem celého toho standardu, protože tam se definuje, jakým způsobem se dá měřit ten software. Tam jsou v těch standardech jednotlivých těch papírech, těch dokumentech napsány doopravdy postupy a vyjmenování výčtem jednotlivými míry až na úroveň jednotlivých vzorců matematických a jejich vysvětlení a jejich interpretace. Já pak tam mám ukázky, 4 slajdy. Takže to existuje k tomu, jako, že se jde až fakt jako na dno a říká se, jak by se to mělo změřit matematicky, formálně, což je velmi důležitý. Bez toho se nedá udělat nic kolem toho. Jo? Důležitá je 2501N, to je to nahoře zase ve prostřed. To je vlastně model kvality toho softwaru, o tom bude ještě tady kolega mluvit, tam jsou tzv. Charakteristiky kvality vyjmenovaný, kterých je dneska 8, pokud se nemýlím. A to je, jak se to vyvíjelo, si z toho dotknul, ta kvalita, jak se specifikovala, vyvíjelo se to hodně, hodně, má to fakt historii za sebou velikou, hlavně díky těm Japoncům. A spoustu nosných článků kolem definic té kvality je třeba na ACM, jo, je tam ohromná kopa článků od pana profesora Azumi už z 90. let začátku a podobně, který to popisují a jeho kolegů. Takže a ještě jiných kolegů z celého světa a už se 70. let z různých konferencích o programování a podobně pocházejí nějaké základní práce o tom, jak definovat kvalitu. Takže ten názor jako je relativně, i když to bylo napsané v různých částech světa v různou dobu, tak je relativně ucelený a homogenní. Jo, jak ty charakteristiky vyjmenovat jednotlivý. My si budeme pak blíže povídat o 25021, jak jsou dole, to je Quality Measurement Elements, jsou ty elementy měření, a 25023, to je Measurement of External Quality. Tam pak dochází k různým ještě předělávkám, to, co je červeně, v podstatě dneska není vydaný, není to teda pravda v případě úplně tý 25021, ta už je zelená, tam k tomu má mít pak komentář, proč se to tak stalo rychle minulý rok, a to, co je zelený, je v podstatě dneska už vydaný mezinárodně ISM, to znamená, existuje anglický standard, který se dá koupit v podstatě online kdykoliv. Ty snad nejsou tak extrémně drahý, stojí v řádově desítky eur, jako ne stovky, jo. No, což je lepší než ta česká norma většinou. Aby se s tím vůbec začalo dát nějak pracovat, tak by bylo potřeba přeložit 25010. To je obecně specifikace toho modelu, definice těch charakteristik. A pak by bylo potřeba v podstatě přikročit k překladu
těch norem z té divize těch měr jednotlivých. Jo? A s tím se už pak dá nějak pracovat. Ty 20, tohleto, co je na téhle straně, 2504, to jsou postupy pro ty laboratoře, pro vyhodnocovatele. Jakým způsobem to hodnotit? Existuje možnost, že ta míra tam není v tom výčtu, v těch normách, protože těch měr můžete doopravdy zkonstruovat mraky. Těch funkcí můžete vymyslet, dovedete si sami představit kolik. Prostě ani těžko vůbec říct, jestli to je nekonečno. A je tam i postup, teda, jak tu míru vytvořit. Jo, že ta laboratoř si tu míru může nadefinovat, ale musí to držet nějaký postup a musí to mít nějakou strukturu. No, takže je tam proto prostor, není to nějaký jako statický výčet. Je tam statický výčet je v případě těch charakteristik, o kterých budeš mluvit ty. Já tě teda poprosím o dalších slides. A tohle je jenom ještě dodatek k tomu předchozímu. To jsou vlastně ty dneska publikované standardy, no, e-shop, jako jsem tam hodil. To je to opravdu, to dneska si můžete koupit. Ten poslední standard, velmi důležitý, je ten uprostřed 25.0.21. Tam jsou definovaný ty quality measure elements, to jsou ty míry jednotlivý. A ten byl, tomu je taková hezká story, možná trochu smutná, protože vzpomínáte si na zemětřesení v Japonsku minulý rok. A ty Japonci potom, oni už to chtěli schválit řadu let, jako už asi 5 let se snaží to odhlasovat. A potom zemětřesení oni se rozhodli, že ten software budou vyhodnocovat ještě přesněji a chybějí jim proto základní jako věci. A ten jejich tlak docílil tak daleko, že prostě na nějaký politický úrovni oni docílili toho, že mezinárodně ta norma 25.0.21, já si myslím, že je docela povedená, ten standard, teda on prošel. Takže byl vydaný na konci minulého roku, teďkon někdy v prosinci. A je to vždycky, když se stane průšvih, tak se to pak řeší. Jo, úplně klasika, tak se to vlastně promítlo i v tom standardizačním mezinárodním přístupu. Jinak je tak důležitá ta druhá ze zhora 25.0.20, takže já si myslím 25.0.20 a 25.0.21 jsou takový základy. Trochu tam chybí ta 25.0.23, to bude zase trvat dalších pár let, než se to podaří prošťouchnout. Jo, tam. To ostatní jsou jaksi obecní popisní normy k tomu modelu. Jo, víc řečí než formálních definic, bych řekl, u nich už je. Takže to tak na okraj. Model jakosti. Model jakosti považujeme, jak už jsme se zmínili, za extrémně důležitý a oba ty obrázky jsou právě převzaté z té normy, o které Martin mluvil, z 25.0.10. Ten první obrázek ukazuje strukturu modelu jakosti. Já nevím, jestli snad je to vidět. Nahoře tedy je kvalita, jakost, která právě jako další úroveň má charakteristiky jakosti, ty se dělí dále na subcharakteristiky nebo podcharakteristiky jakosti, potom na atributy jakosti, které potom nějakým způsobem už lze měřit. Vidíte, nebo já doufám, že vidíte, že ta struktura toho modelu jakosti není z povahy věci stromová, což je samozřejmě trochu složitější. V ideálním případě by to bylo tak, že vždycky nějaký atribut nebo atributy jakosti se vztahují k nějaké charakteristice, teda pardon, pod charakteristice jakosti a tím i charakteristice. Bohužel takhle jednoduché to není, protože často atributy ovlivňují jednu nebo několik podcharakteristik jakosti, a to dokonce i mimo tu danou charakteristiku. To znamená, ovlivňují podcharakteristiky jakosti, které jsou zařazeny pod různými charakteristikami jakosti. Model jakosti softwarového produktu, to je ten další obrázek. Jak už jsme se zmínili, tak v současné době právě proto, aby byly nějakým způsobem postiženy a měřeny požadavky na daný softwarový produkt, tak byly ty charakteristiky rozděleny na těchto 8 názvů nebo sekcí, můžeme říct, nebo 8 typů druhů, které jsou potom dále děleny na ty podcharakteristiky. Já myslím, snad je to vidět. To znamená, tohle je model, který už dneska je na mezinárodní úrovni platný, a pokud bychom dělali hodnocení softwaru, tak se tímto modelem
v každém případě musíme řídit. Jak už se Martin zmínil, tak ty normy nejsou, nebo ty 25 tisícovky nejsou v tom našem prostředí přeloženy, to znamená, máme k dispozici pouze anglické originály. Já jsem tady na dalším slajdu připravil takový popis, nebo respektive jenom stručný popis těch charakteristik. To znamená, jsou to, berte to jako pracovní překlad nebo pracovní překlady. To znamená, ty charakteristiky, nechci ten slide číst celý, ale jde tedy o funkční přiměřenost, účinnost, schopnost spolupráce, použitelnost, bezporuchovost, bezpečnost, udržovatelnost a přenositelnost. Ty popisky, nebo respektive asi bychom se v literatuře mohli tam dobrat jakoby daleko detailnějších popisů, ale já myslím, že pro ilustraci tady to stačí. Pardon, nevím, proč mi to skáče pořád. Těmi vlastními podcharakteristikami do takových detailů tady dneska nebudeme. Ale jenom tohle je právě na ukázku, abyste viděli, od čeho se potom odvíjí ty další podcharakteristika a atributy, které potom tu danou charakteristiku jakosti při tom hodnocení splňují částečně, anebo nesplňují, ale tomu vlastnímu hodnocení se budeme věnovat až v tom roku měření. Jak už jsem se zmínil, tak teď bychom se podívali asi důvěrněji na ty atributy jakosti, protože to je vlastně už nějaká vlastnost, část, která je měřitelná a nějakým způsobem nám určuje, jestli ten výrobek, ten produkt je nebo není jakostní. Martine? Jo. Takže jak jste viděli, tak on, Michal tam má vlastně charakteristiky, ty mají jednotlivý podcharakteristiky a pod těma podcharakteristikama, každá podcharakteristika má set, množinu atributů. Atribut už je měřitelná jednotka, to znamená, to je funkce, dejme tomu. Na to je už funkce matematická, jak to změřit. Ten atribut. V ideálním případě teda. Asi těžko na všechno, že? Ale atributy jakosti. Takže atribut je měřitelná fyzická nebo abstraktní vlastnost entity. Jeden atribut z pravidla ovlivňuje více charakteristik. To znamená, my jeden atribut můžeme použít, pokud je to vhodný pro více těch charakteristik nebo podcharakteristik, to je naznačený těma množinovými překryvama a podobně. Jsem chtěl říct těm atributům ještě něco, a teď nevím co, takže já půjdu dál, já si vzpomenu. A to celý čas se budu říkat, ne? Tak, vlastnosti atributů a měr. Tady to, co vidíte na tom slajdu, který možná může být méně přehledný, tak je vlastně taková doporučená sada vlastností, která je doporučená právě u těch jednotlivých atributů sledovat. Při tom měření, aby prostě jsme měli jednak, nebo respektive všechno je potřeba dokumentovat, tak tomu, jinak tomu není ani u těch atributů a jejich měr. To znamená, že v momentě, když vybíráme atributy, které chceme nějakým způsobem měřit a hodnotit, tak bychom měli prostě do nějaké tabulky nebo dokumentu zaznamenat právě tyhle ty popisy. Jak jsem říkal, je to zatím ne úplně závazná část, je to prostě doporučeno, je to taková obecná sada vlastností, které by bylo dobré nějakým způsobem sledovat. Už třeba proto, že vlastně atribut může být vnitřní a vnější, současně záleží akorát na tom, která data vstupují právě do toho vlastního měření, hodnocení nebo respektive z kterých dat ten daný atribut počítáme. Jsou tady samozřejmě popisné části jako jméno míry, účel míry, metodu měření, postup, jakým způsobem se dobereme té hodnoty. Pak je tady, jak už jsme se zmínili, až na úroveň vzorce. A já osobně považuji za hodně důležitý ten bod 5, ta interpretace té míry, protože většinou jde o to, že máme nějaký interval, čím je to 0,1 a čím víc se blížíme k té 0 nebo k té jednice, tak je to buď lepší nebo horší, protože interpretace je velmi, velmi důležitá. Jakým způsobem ty atributy vybírat? Tak to je to, co už jsem se tam zmiňoval, je jedna z těch nejtěžších věcí, která při tom měření právě je, protože do toho nám vstupují různé aspekty, jako důvěrnost dat, vůbec náklady, ať už finanční nebo časové,
různé důvěrné nebo prostě méně důvěrné informace, ale nicméně tohle to je důležité ve smyslu doporučení, jakým způsobem ty atributy popsat, mít zdokumentované a hlavně je od sebe nějakým způsobem oddělit. O tom, kdo si potom přečte tu zprávu nebo nějakým způsobem by se tím chtěl zabývat, tak má prostě přesně vymezený, k čemu se ten daný atribut vztahuje. Samozřejmě ty atributy a jejich míry teda se dejí nějakým způsobem dělit, a to na základní a odvozené. Ty základní jsou atributy, které jsou přímé, respektive které jejichž hodnoty jsme schopni získat přímým pozorováním toho objektu nebo jevu. No a ty odvozené, nepřímé, jsme schopni nějakým způsobem spočítat z jedné nebo více měr. Tady na ukázku pod tím vidíte, vybral jsem tady pár měr pro bezporuchovost. Zase není to žádný taxativní výčet, je to pouze informativní, tak například je tady poměrně jasný střední doba mezi poruchami, která je definovaná jako doba pozorování lomeno počet pozorovaných poruch, střední doba výpadku při poruše, celková doba, kdy systém nebyl v provozu v důsledku poruchy, lomeno počet daných poruch a tak dále. Samozřejmě není zatím tohleto vymezení a další vymezení není žádné dogma a samozřejmě ten hodnotitel si může nadefinovat měr v podstatě zatím nepočítaně, nebo respektive kolik chce, respektive nakolik má čas a peníze při tom hodnocení, ale to si zase řekneme při měření. Takže tohle je tedy takový příklad, jak zhruba můžeme nazvat tu míru, která nějakým způsobem potom bude sloužit pro hodnocení, jestli bezporuchovost jako jedna z těch osmi charakteristik jakosti je v pořádku nebo není, respektive požadavky na bezporuchovost byly nebo nebyly splněny. Můžou to být klidně tyto míry, můžou to být klidně nějaké úplně jiné. Tak. Jo, to jsem já. Takže tohle je tak obecně k teorii měření. A teorie měření by sama možná o sobě vydala celý semestr. Ale protože to je doopravdy věda a já nejsem zase až tak super odborník na měření, ale pokusím se to nějakým způsobem přiblížit. Já jsem sem hodil nahoru do rumu takový obrázek. My máme vlastně nějaký reálný svět, v kterém se pohybujeme, žijeme a nějakým měřením se snažíme sformulovat z tohoto světa nějaké matematické modely. Bohužel ty matematické modely jsou do jisté míry vždycky zjednodušením té reality, v které my žijeme. A tím výpočtem simulací těch modelů získáváme nějaké nové poznatky a nějakým způsobem se je snažíme interpretovat na nějaké nové empirické relevantní poznatky. A tam je nějaký filtr. Pochopitelně zatím nám naše intelektuální bariéry, respektive vědecký vývoj, brání v tom, aby jsme jedna ku jedné převedli ten reálný svět do toho matematického modelu. To asi je dost science fiction za tuto chvíli. Tady vlastně jsem uvedl dole stupnice, je to vlastně Stevensova stupnice, absolutní stupnice poměrová intervala ordinální nominální. Já jsem ještě trochu řekl, ten Stevenson byl pro zajímavost americký psycholog, myslím, který na Harvardově univerzitě založil psychoakustickou laboratoř nebo něco takového. A ta Stevensova stupnice se poměrně dost často používá a je to jako uznávaná záležitost v teorii měření. Jo. Ta absolutní stupnice, ještě tam chybí logaritmická, myslím stupnice, ale tady je v podstatě na úrovni té intervalové. Ta absolutní stupnice v tom našem měření pro ten software se dá použít třeba pro počet implementovaných funkcí vůči počtu požadovaných funkcí. Jo. Ta poměrová stupnice se často používá nejčastěji nějaký průměrné třeba porucha, jo, takže mean time between failure, průměrná porucha za určitou dobu. Ta
intervalová stupnice, tu můžeme znát třeba ze stupňů Celsia, Fahrenheita, Kelvina a podobně, ale v tom našem měření těch pro ten software se může použít třeba k časové odchylce. Jo, nějaký stanovíme nějaký etalon, hodnotu 0 a je nějaká odchylka. Jo. Ta ordinální stupnice, to je v podstatě stupnice, kterou se na vysoké škole klasifikují žáci. Je to vlastně 1, 2, 3, 4, ale bohužel tam se nám trochu ztrácí už jako ta detailnější informace, protože rozdíl mezi jedničkou, dvojkou a trojkou je v podstatě bezvýznamný. Uspěli jste, takže mnoho žáků si naláme hlavu s tím, jestli má jedničku, dvojku nebo trojku z tohohle pohledu docela logicky, ale rozdíl mezi trojkou a čtyřkou je fatální. Jo, takže jakoby ty odskoky mezi těmi jednotlivými stupni tam jsou velmi vágně už definované. A ten nominální stupnice, to je kategorizace v podstatě. To je, že linky městské hromadné dopravy jsou označeny nějakými čísly. Jo? A takže to neříká mnoho. A ten vás toho Harvardu asi zapomněli ho jméno. Ten Stevenson. Stupnice. Cože? Všech, on vypracoval tohle tu hierarchii. On kategorizace. Tam je zatím nějaká matematická teorie, která tam definuje nějaké grupu přípustných zobrazení. Jsou to nějaké funkce a to je už složitější, to by možná bylo klidně na samostatnou přednášku. Já jsem tomu, že asi ty poslední dvě jsou nejtěžší, že? No, ty v podstatě ty poslední dvě jsou pro uživatele, jo, ideálně. Ty se používají in use pro tu kvalitu in use, jo, pro měření. To znamená, ten člověk řekne, tento funkce je, s tím programem se mi pracuje špatně, dobře, velmi dobře a tak dále. To je jako jenom prostě říká, známkuje ten program. Tady teda na tom třetím obrázku, teď šipky, jak tam jsou dole, tak no to je tak jako začernalý, ale quality measure elements, to jsou ty základní vlastně QME, já budu říkat už dál, to jsou ty základní vlastně atributy, to je vlastně synonymum pro atribut. My jsme řekli češtině atribut, ale oni tomu říkají QME, jo, quality measure elementy, elementy měření. Martina, doplním, že česky bychom mohli říct prvky měření kvality. Dobře, to taky takový překladal, ale ne. A tak ta čeština je bohatší jazyk, tam prostě stačí říct atribut. Je to. Ale ta názvosloví často to jsou hrozný dohady v těch komisích. To prostě, aby se shodlo jako 15 nebo 20 národů na tom, jak má vypadat to slovo, tak ty Angličani tam z toho vyskakují z kůže a zvou, že jo? Že to takhle být nemůže, že oni jsou Angličani, že to mají rozumí, takže nakonec se dojde k nějaký takovýhle konstrukci kivujemý. Místo toho, aby se tomu říkalo třeba measure. Tak jo, takže já asi poprosím o další slide. Tak já teď už tady za tím slidem mám 4 ukázky těch QME, jak jsem sliboval. Ale ještě tenhle slide. Vlastně ta 21, ten dokument, je o tom, že vám mapuje ty QME na charakteristiky a podcharakteristiky. Takže tam v tom 25.0 a 21 existují tabulky na horizontále máte třeba ty charakteristiky a na vertikále máte ty jednotlivý QME výčty a máte tam jako incidenci, kde se to dá ten QME použít vůči jaký charakteristice nebo podcharakteristice. To je 25.0 a 21. 25.0 a 23 je vlastně dneska nově pojatý výčet těch QME. Jo? A tohle, já to tam klidně to tam hoď už. Tohle je vlastně ukázky, teď tady mám 4 ABCD, 19 slide jsem tam dál. Tohle je vlastně účinnost, charakteristika, podcharakteristika, využití zdrojů. Tak ono jich je tam víc, ono jich tam asi jako řádově 3x víc, ale to bychom tady trávili fakt jako celou hodinu s tím. Třeba ta tabulka má vždycky jednotnou formu, je tam nějaký IDčko pro nás nepodstatný jméno toho QME, toho atributu v podstatě popis. Potom je tam funkce měření a pod tím dole v poznámce to node, to mělo být sice 4. sloupec, ale jim se to nelíbilo všem, skoro tak to mělo být, to je vlastně interpretace, se dá říct. Jo, to je, co je lepší, jako jak to interpretovat. Vy musíte si uvědomit, že ty jako standardy pak budou číst všichni možní lidi a musí je interpretovat stejně. No. Tak někdo po 10 letech zjistil, že to někdo jinde interpretoval úplně opačně, než to bylo vlastně původně v těch standardech myšlení, což bylo docela průšvih. Takže se tam přidal další,
ten, pro interpretaci, aby se to jasně interpretovalo. Vidíte, že to jsou poměrně jednoduché nějaký základní matematické funkce, není to nikdy nic složitějšího než snad tohleto. A asi nemusím vám, informatikům, vysvětlovat, o co tam jde, že? Takže já poprosím další třeba ukázku. Účinnost, pomlčka kapacita, to znamená zase jenom výčet, number, počet požadavků, počet simultánních přístupů a tak dále. To znamená, tohle jsou ještě k tomu těmhle tabulkám. Tyhle tabulky jsou za tý přímo z těla, tý 25.020, já vám můžu ten draft ukázat, klidně pak rychle, na konci, až skončíme. A tam si je takovýhle tabulek mraky, ke každý tý podcharakteristice. A ty tabulky, tyhle ty, které jsou uvedeny v tý 25.020 v jejím těle, toho standardu jsou mandatory, jsou povinný. To znamená, vy musíte u každého toho softwaru se tohle pokusit změřit. Je nějaká výjimka, že doopravdy ten software je speciálně určený na něco a prostě postrádá tu funkci a nemusí tam být, tak se k tomu napíše nějaký zápis, že se to nebude měřit. Ale tyhle ty tabulky, vždycky tam je výčet, co je mandatory a co není mandatory v téhle generaci. Tyhle většina z nich je mandatory, to jsou povinný atributy, které musíte měřit u každého softwaru. Pak si můžete dokonstruovat nebo zkonstruovat ještě další atributy specifický, jak jsem říkal, podle dalších norem, standardů, si můžete zkonstruovat vlastní atribut, pokud ten software je velmi specifický a vy ho nenajdete v těch výčtech, což nemusíte najít, dokážu představit, ten svět je pestrý kolem nás. Takže někdo někdy napíše něco, co vůbec nebude postihnutelný tímhle, tak si může zkonstruovat vlastní atribut, vlastní QME, abych byl přesný. Dál? Můžu to mluvit? No, zpátky. Data exchangeability. Na světě existuje 20 000 datových formátů, já si vyberu přesně těch 100, který mi vyhovují, a ostatní můj software neumí a svěřím to, že mám 100%. Jak se ošetřil takovýhle případy? No, musíte to rozepsat slovně takhle spíš. Jako musíte k tomu dát nějaký report. Jak se teda ošindlovat, když někdo nastaví tyhle parametry, jak se brání tomu, aby se neošindlovat? To samý s tím posledním. Takhle tam to může být, jestli teda k tomu můžu tak, že požadavek na ten software je, že chce zákazník 25 datových formátů. To není, že musíte vzít všechny, to jako specifikuje zákazník. A nebo deklaruje ten výrobce, ale většinou to specifikuje si zákazník, který chce pro místo vyhodnocení. Tu zkoušku? Tak ten si specifikuje, jaký formáty Exchange chce, aby byly výměny. Že to třeba musí mít jako DOS, RTF a tak dále. A ten certifikátor potom testuje ty jednotlivý konkrétní případy? Ten konkrétní data, vlastně ty datové typy, které jsou většinou taky už standardizovaný, na všechny tyhle datové typy jsou už ISO dneska nějaký nebo něco a testuje ho podle něho dál. Takže to platí obecně, no. To je, jako musí to být výčet daný zákazníkem, nebo někým, kdo si to platí, tu certifikaci, jestli to tak je. Dál. Tohle je další ukázka, předposlední, použitelnost, charakteristika, ochrana uživatele před chybou. Tady jenom, to je, že třeba vás to nenechá jako ukončit program bez toho, než byste uložili svoji práci nebo něco takového, ale v podstatě obecně ještě k tomu, některé ty charakteristiky, jako je třeba security, bezpečnost, ty mají křížové odkazy do jiných norem nebo jiných standardů, kde už tohle je vytvořené, do bezpečnostních standardů. Jo? Když existují v nějakých jiných standardech už definované vlastně atributy měřící nebo funkce, kterýma se něco má měřit, tak je tam většinou na to jako reference nebo odkaz z toho těla té normy, protože se tam nevymýšlí znovu to, co už je někde jednou napsané. Jo? Bohužel jako párkrát se to stalo, tak se to tam zase z toho zpětně odstraňovalo. Aby to tam nebylo, protože se to přehlídlo, to většinou někdo z té jiné komise, ono je celkem 30, upozorní na to, že už jako používáme to, co oni vymysleli před třeba 5 lety a to se naopak je něco takového. Takže to je tam nutný hlídat. Ještě jednu ukázku tam mám, poslední, nemám, jo. Tak jako takovýhle ukázek můžu pak na konci, až skončíme, ukázat ten draft celý toho standardu klidně, tam toho je hrozně moc. Tak. No, to. A těch mandatorních je teda cirka kolik? Těch mandatorních u každý podcharakteristiky je cirka kolem 5 tříd. A těch
těch podcharakteristik? Těch podcharakteristik, no, to je 8 charakteristik a každá z nich má minimálně 3, myslím, podcharakteristiky. Už to tam na ten, tady. No někdy je to hodně, někdy je to míň, jo. Takže co položka ty tabulce, to zhruba 5? To zhruba 5 nebo 3. Jo, tak no. Nějakých, kolik je to? No třeba u té usability, u té použitelnosti, je to docela hodně. To už jsou to desítky. Stovka, no, tam je třeba kompletnost uživatelské dokumentace a takovýhle věci. Jako jestli to se třeba dá říct jenom ano, ne, no. Nebo počet popsaných funkcí v uživatelské dokumentaci, jestli všechny, nebo jenom třeba určitý a tak. Mm-hmm. Záleží, jak se to vyspecifikuje ten, kdo to chce měřit. No, jestli to požaduje nebo ne. Pochopitelně ještě další věc je, že pro každý software budeme asi potřebovat použít jiný stěžení ty charakteristiky, protože software, který řídí jadernou elektrárnu, nemá stejný jako požadavky na charakteristiky, jako třeba software, který slouží pro psaní těchto dopisů. Jo. Takže s tímhle je tam taky uvažováno v těch dokumentech pro ty evaluátory. Je uvažováno s tím, že je nějaká priorita těch jednotlivých charakteristik se stanoví na daný typ softwaru. A to si zase musí vyspecifikovat ten zákazník a měl by to zkontrolovat ten evaluátor, že to odpovídá tomu požadavku. Jo. To znamená, že jako, já nevím, ale třeba officeovský balík bude mít asi hlavní na usability, bude jeden z hlavních charakteristik, použitelnost, naučitelnost, jako výměna dat a tak dál. A třeba jako, já nevím, performance efficiency tam asi nebude tak jako důležitá. Mě třeba by zajímalo, jestli tam jsou taky to mnoho specifikovaný nějaký skupiny těchto kritérií právě na základě důležitosti. To není, to dneska dost chybí, jako zdaleka to není právě dopracovaný do těchto detailů. Možná o tom ještě si bude mluvit i kolega Příbrský, tam chybí jedna úplně základní věc a to je ten proces vyhodnocení, ten jako conclusion závěrečný. Tam dáte, ten jako, ten, to jako oznámkovat, jednou jako to, a to je jako takový, hodně neuchopitelný, to se to předbíhám. No, na tom hodnotiteli a potom tom zákazníkovi nebo tom vývojáři, co vlastně chce odcertifikovat. Ono si může nechat ten software odcertifikovat, jak ten zákazník, když bude velký to zákazník, nějaká třeba banka nebo stát, nebo nějaká státní složka, a nebo si to může nechat odcertifikovat ten vývojář taky. Jakoby, že to bude chtít prodat, nebo na trhu bude chtít lepší pozici. Ale ty certifikace nejsou specifikovány tu normou, jaké jsou druhý certifikáty, nebo jsou? To ne, tam se prostě dá, že to je, jako tam je vždycky certifikační report k tomu zpracovaný. A ten report jako stanovuje, za jakých podmínek ta certifikace je udělena tomu danému softwaru. A v jaký, jako, jaký konstelaci, to znamená ve spojitosti s jakým hardwarem třeba. A je to třeba ta dohoda mezi tím zákazníkem a tím certifikačním? Nebo tím developerem a tím certifikačním. No. A nebo mezi všema třema taky. Když se to tak dá, já nevím, jestli to pak není testný, ale třeba v takových veřejných zakázkách by to bylo testný určitě našich. Ale jako, no, víme asi o čem. Jak se řeší současný fakt, že většina softwaru běží na virtualizovaném hardwareu? To tak to necháte certifikovat pro virtualizované prostředí prostě, ale bude to vůči KVMku, nebo VMware, nebo Citrixu, nebo Hyper-V. Prostě bude to jednom z toho většinou, nebo když budete mít požadavek, tak oboje dvoje, jo. Takhle to mají vlastně i hodně, ale jako to už se bude mít. Takže asi teď je řada, myslím, že na tobě. No. Poslední blok té naší prezentace se týká způsobu hodnocení jakosti informačních systémů a softwarových produktů. Na tomhle obrázku vidíte posloupnost kroků, které jsou nutné ve smyslu, že žádný z nich nelze vynechat a nějakým způsobem zaměnit. Vždycky na začátku je nějaká příprava hodnocení, která vychází často z nějakého úkolu managementu nebo potřeb managementu. Nechá si prostě zhodnotit nějakým způsobem informační systém nebo softwarový produkt ve firmě používaný. Samozřejmě k tomu je potřeba nějakým způsobem přiřadit zdroje, stanovit cíl hodnocení, kdo to hodnocení bude provádět, dát tomu prostě plán, jak časový, tak samozřejmě i nějakým způsobem ten zdrojový. Potom velmi důležitá část této etapy je stanovení požadavků na hodnocení, a to je, jak už jsme se zmínili,
v podstatě jedna z nejtěžších věcí, protože když pominu to, že musíme samozřejmě nějakým způsobem získat ten hodnocený produkt a dokumentaci k tomu hodnocenému produktu, tak potřebujeme stanovit rozsahu toho hodnocení. Má to souvislosti právě s důvěrností informací, s důvěrností dat té firmy, záleží na tom, kdo to hodnocení provádí. No a zajistit nebo zjistit hlavně a sepsat, zdokumentovat požadavky toho uživatele nebo požadavky toho, kdo si to hodnocení objednal, proti kterým vlastně to vyhodnocení potom bude vytvářeno, s čím budou ty změřené atributy porovnávány. Pardon. Tady v tom případě nebo tady v tom kroku je vlastně poslední možnost, kdyby se měla nebo mohla nějakým způsobem revidovat nebo kdyby se měla revidovat plán hodnocení. Potom už v těch následujících etapách je podle té teorie nepřípustné se k tomu plánu vracet a jakýmkoliv způsobem ho měnit. Samozřejmě, když jsme se podívali do praxe, já třeba do komerční sféry, ve které působím, tak pochopitelně dostat se k nějakému softwaru, zdrojovému kódu a dokumentaci je pro hodnotitele nebo hodnotitele, kdo by to chtěl zkusit, prakticky nemožné. Pochopitelně ten, kdo zadává hodnocení, tak je i ten, kdo platí a od toho se odvíjí právě rozsah toho hodnocení a samozřejmě pokud ho provádí externí firma, no tak cena nebo výsledná cena za to hodnocení. Specifikace hodnocení je další důležitá část, protože tady v tom okamžiku bychom měli vybrat, zvolit atributy a míry právě s ohledem na to, co je cílem toho hodnocení, co chceme hodnotit a samozřejmě zase na ten rozsah. Výběr atributů je přímo úměrný tomu, kolik na to máme času a peněz. To znamená, musí být vybraná adekvátní množina, jednak aby to šlo stihnout a aby to šlo nějakým způsobem i zaplatit. Potom dál je tady nějaký návrh hodnocení, to znamená rozplánování těch akcí, protože ono vlastně hodnocení jakosti má tak trochu charakter projektu, to znamená, měli bychom mít nějaký plán, co kdy se stane, dokumentovat ty užité metody, dokumentovat výpočty a tak dále. Tady sice je ještě případná revize plánu hodnocení, ale v této části už se to moc nedoporučuje. No a potom tedy vlastní provedení toho hodnocení jakosti softwaru. Je tady potřeba provést to vlastní měření, to znamená skutečně na těch dotčených úrovní zjistit potřebná data pro ty dané výpočty, pro ty míry těch atributů, jak jsme se předtím zmiňovali. Porovnat tedy s požadavky, které byly většinou managementem na začátku stanoveny, vypracovat zprávu hodnotící, no a zpřístupnit ty závěry těm entitám, které o to buď mají zájem, anebo kterým je to nějakým způsobem dovoleno. Tohle je tedy referenční model, jak by se mělo při tom hodnocení jakosti ve firmě, ve společnosti postupovat. Když už teda nějaké ty výsledky máme, tak je třeba zjistit v podstatě tu úroveň, jestli to, co jsme naměřili, nebo to, co jsme zhodnotili, tak jestli ta výsledná úroveň je nějakým způsobem přijatelná nebo nepřijatelná. Právě tady vidíte příklady klasifikačních stupnic, buď je to pouze binárně, vyhovuje, nevyhovuje, nebo je tady právě nějaká ta ordinální stupnice, jakože převyšuje požadavky vyhovující, nevyhovující a tak dále. Na tom obrázku je právě vidět, že jsme tady něco změřili, máme nějaké naměřené hodnoty, provedeme ten vlastní výpočet, no a právě na té úrovni, kterou stanovíme, jestli ten daný produkt je jakostní nebo není jakostní. Samozřejmě tenhle ten výpočet, to jsem předběhl, protože tenhle ten výpočet děláme pro každou charakteristiku jakosti zvlášť. Jo. Potom, jakým způsobem k tomuhle, jo, tak sorry. Já bych tady řekl tohle je jedna z nejproblematičtějších částí. Protože tam v té bublině ten výpočet je schovaný spoustu kostlivců. Tam se skrývá to, že spoustu totiž těch měr nelze jako smysluplně interpretovat. Možná o tom už někteří zatušíme. Já bych tu uvedl na příkladu
50% skřivánčí paštika obsahuje jednoho skřivánka jednoho koně. Ale je 50%. Jo, to je bohužel pravda. Jo, pokud tady jezdí autobusy jako 147 a 107 na Suchdol z Kulaťáku, tak můžu říct, že průměrně jezdím autobusem 127. Jo, to je taky blbost. Jo. Ale jako stejných jako problémů se můžeme přesně dopustit při tom výpočtu. Takže některé ty míry jsou prostě neslučitelné, aby jsme je spočítali dohromady. To, že jeden modul vykazuje chybovost 5% programovej a druhý modul vykazuje chybovost 50%, tak jako průměr máme to, to je blbost taky. Jo. Takže, 55 už. No, takže jenom tam je skovaných spoustu jako problémů, které do dneška nejsou jako vyřešeny a to nám brání v tom jako říct si jednoznačný jako pak závěr. Jo. Ale já už budu mlčet teď. Tak jenom dokončím bod hodnocení jakosti. Vlastně kromě toho, že je zpracovávaná pochopitelně souhrnná zpráva, většinou, jak jsem se zmiňoval, pro management, tak tady je ukázka toho, jak může vypadat grafické znázornění výsledku toho hodnocení. Takže vlastně po té složité bublině, kterou tady Martin tak hezky na příkladech různě prezentoval. Ono to určitě spočítat jde, ale jenom jsem si dělal fakt bacha, aby jsme se nenadefili. Je tady na tomhletom osmiúhelníku vidět, že vlastně je to takový velice rychlý pohled nebo rychlé overview toho, jak vlastně ty výsledky dopadly. Jak jsem říkal, zpracovává se samozřejmě hodnotící zpráva, je tam nějaký výrok toho, kdo hodnotí a součástí toho může být i tenhle ten graf nebo tenhle ten obrázek. Takže tady vidíte, jsou tam na těch paprscích jsou vynesené charakteristiky jakosti. Ta oranžová čára právě značí ty požadavky. No a ta modrá potom nějakým způsobem reflektuje ty požadavky anebo nějakým způsobem nereflektuje. Takže tady, když bychom řekli, že vlastně ve všech charakteristikách až na jednu jsou ty požadavky splněny nebo jsou dokonce i nějakým způsobem překročeny, tak tady je vidět jako příklad namalované, že problém je tedy pravděpodobně asi u té bezpečnosti, kdy vlastně jako ta modrá tečka je pod tou úrovní těch požadavků. Ale samozřejmě, jak jsem říkal, záleží čistě na tom, s jakým etalonem nebo s jakým požadavkem nějakým způsobem porovnáváme. Tohle je tedy možný výsledek, jak to může vypadat, když vlastně celým tím, celou tou sekvencí, všemi těmi kroky projdeme, to znamená od začátku stanovení požadavků, vlastně dodání těch zdrojů, výběru hodnotitele, po vlastní provedení toho měření, toho hodnocení, napsání zprávy, takhle může ten konec vypadat. A pro manažera je to pěkný. No tak ano, polygon. Ano, může to být i barevnější, samozřejmě. Tak, já bych tímto slidem se s vámi rozloučil, nebo respektive rozloučíme se a ukončíme tu oficiální část. Dobrý den. Jestli už nejsou žádné další dotazy, já myslím, že poděkujeme našim hostům za... Jo, my taky děkujeme za účast. Děkujeme za pozvání.